keď varí bosorka. Dúfam, že to každý zvládne, a ja. Mne tá polívka prišla úplne šílene slaná. Si to u mňa rozházeli, miláčkové zlatý. Treba byť v strehu. Ja vás mám všechny štyři už prokoukli, basta. Připadá mi aj nejaká tá bosorka. A súťažiť s ňou. To sa dalo čekať, že budeš takhle útočiť. Ale, budeš útočiť na každý od. Nechutnala mi to proste. To je výzva pre silné nervy. Ale říká se, že když je něco připáleného, že budete krásnější, ne? Nebo co? Jo. To nevím, no tak už nevím. Jsme černý, aspoň já. Prostřeno v premiére dnes o 18. na Jojke.